osobně tohle bude nejzajímavější trofej. Jako na předpovídání? Taky, i potom na co týče vyhlašování a hlavně potom teda jako sledování, jestli tyhle ty mladí koníci se potom vyšvihnou jako do těch nejvyšších pater ligy. Jako, což se málo, i nikdy nepovede, že? Většinou je těžký tady to typovat. No to je taky, no. Se hodně často se očekává od té jedničky, dvojky draftu, že si řekneš automaticky, tak tenhle je frajer. No a to mě zajímá, jestli ho máme. No to uvidíme. No. Já tě nechci vyložit, tak jako kdyby jsme hráli poker, abych ti ukázal, že mám no, na ráčka. To by nechci, Magore. Ani kdybych hráli důč, víš co, řekne, nevykládej karty. Vůbec, ne, to nechci vůbec. Jenom, že mi to přijde jako nejzajímavější osobnostní trofej pro tebe, jako na dělání videí a povědní se o ní. A pro mě nejvíc baví a asi Vezina. Vezina. Golmanský hráč, jo? Golmanský hráč? Golmanský okay. Fan. Okay. Čau, já jsem Danny. Čau, já jsem Siki. Je tady další pokračování osobnostních trofejí, respektive videí o nich. A dneska se podíváme na tu, no, takovou tu, která pokrývá nejmladší hráče. Podíváme se na Calder Trophy, půjdeme klasickým směrem, ukážeme naše tipy a představíme jednoho černého koně. Jdeme na to. Ještě jednou Calder Trophy. Představíš lidu? Ne, řekni ty. To je prostě trofej o nejlepšího nováčka. Pro nejlepšího nováčka. Ne, o nejlepšího nováčka. Když vyhráš Caldrovu trofej, tak dostaneš nejlepšího nováčka. To bylo dobrý. To pro nejlepšího nováčka. A jak bych se zmiňoval... No, to je vtipný. Je to zajímavá trofej a jsme zmiňovali hlavně mladý hráče. Čili rychle do toho. Mladý hráče. Důležitý podotknout, že se tam můžou objevit i hráči, co především Evropaní, který strávili několik sezon jinde než v NHL. A vlastně, když potom naskočí do NHL, tak je jedno, jestli je třeba 26, ale pořád vlastně bojujou o Calder Trophy. No právě, protože... 26 je podle mě limit. Jo? Ok, tak je tam takovýhle asi cut of age. Protože v minulosti se stalo, že přišli po pádu železní opony, přišli Sověti v tedy v elitní formě, prostě dospělí hráči, ano. Igor Larionov, Sergej Makarov. A tady začali dominovat lize a zároveň byl považovaný jako nováčci, takže jste museli ty pravidla trošku přetočit. Jasně. Ale chtěl jsem říct, no, že vlastně teďka tam máme i pár hráčů, který nejsou úplně ty 20-letý štírci, který prostě jsou teďka v té svý ruký sezóně a bojují vyloženě o Calder Trophy. Tak jdeme na tipy. Hej, Dougie Hamiltone. Ano. Odpočítaj to. 3, 2. Jsem dívat třeba rybník, co? Tak koho to? Kiril, jo. Kiril Kaprizov. 3, 2, 1, teď. Tak znova. Počkej. Igor Šesterkin, dámy a pánové. Ještě to drž? Teď. No, dobrý. Šesterkin. Tak povídej. Začni. Já si myslím, že to má Kiril Kaprizov, protože je mu 23 let. A tím pádem nespadá do té kategorie úplně nejmladších hráčů, pro který bude velmi těžký se prosadit v dospělém hokeji hnedka v té nejlepší lize na světě. Už má za sebou zkušenost z KHL, kde hrál velmi dobře. A teďka, protože ty videa natáčíme už po pár zápasech finále, což máme výhodu oproti vlastně loňskému roku. 26. ledna, abychom byli přesní. Oproti loňskému roku máme tu výhodu, že už jsme měli nějaký menší vzorek. Takže ty naše tipy můžou být trošku takový edukovanější, ano. Řekl bych. No, na jednu stranu edukovanější, na druhou stranu nemusí být až tak jakoby vhloub, jakože... I když pro tu Calderovu trofej si myslím, že to je docela jedno. Je to asi jedno, no. Ale před sezónou bych řekl třeba Tim Štycu. Šesterkin. Před sezónou bych řekl třeba Štycl, teďka když jsem viděl pár zápasů, tak asi řeknu Kiril Kaprizov. A to z toho důvodu, že je vidět, že na NHL má, rozhodně nebude problém v té adaptaci, která před sezónou mohla být trošku otázkou, zdali to zvládne ten přechod, ale teďka už víme, že to zvládnul, hnedka v prvních dvou zápasech se dvakrát blízknul v jednom případě gólem v prodloužení, ve druhém případě asistencí na vítězný gol v prodloužení a dál sbírá body, hraje první přesilovku, hraje první lineu a vypadá jako možná nejlepším hráčem Minnesota. Nebo jedním z nejlepších hráčů Minnesota a myslím si, že
ta Calderova trofej pro něj bude víc než dosažitelná a kdybych si měl predikovat nějaký body, na který dosáhne, tak v současné chvilce má 1 plus 5, 6 gólů a já si myslím, že... 6 bodů. Jsem neříkal? 6 bodů. 6 bodů. Ale já to říkám, já to opravuju jenom proto, protože chci schodit Kaprizova, aby nevypadal tak dobře. Čiže 6 gólů nemá. Já jsem řekl gólů. OK. Má 1 plus 5, 6 bodů a myslím si, že mu tohle to vydrží, no. Tahle ta pace. Takže myslím si, že jako fakt se můžeme bavit o 50 bodový sezóně. Odvážný. Ale proč ne? Jako pozici v týmu na to má. No rozhodně bude mít víc bodů, než tvůj kandidát. No to je, to bylo zhruba 49. Ale myslím si, že tenhle ten typ je jako super a rozhodně netřeba nic proti němu namítat. To samý Chesterkin, který si myslím, že má výhru v tom, že bude neustále, no to může být i nevýhoda, ale že bude neustále pod světlem reflektoru. Tak jako jsme tady dneska my. Mm-hmm. Protože je to jednička Rangers. Nemyslím si, že se v tom, na tom průběhu sezóny bude jako něco moc měnit. Myslím si, že i do budoucna se s tím tu roli počítá, že mu ten prostor dají. A já si myslím, že už v loňské sezóně ukázal, že NHL ready je. Podobně jako Kaprizov v těch zápasech. Takže tomhle tom se jako nemusí nás bavit. Rangers se zlepšili, dle mýho názoru. A hlavně už vidí, do čeho jde. Jakoby. A furt to je nováček, že do toho vlítne. A myslím si, že pro mě je to opravdu největší favorit na zisk této trofeje. Ale jak říkám, úplně upřímně, tohle to je nejtěžší na predikování. Hodně se před sezónou, tady když mluvíš o Šesterkinovi, tak hodně se před sezónou debatovalo, že pokud by někdo vyhrál Calder, pokud by někdo z New Yorku, někdo z Rangers vyhrál Calder Trophy, tak jestli by to byl právě Šesterkin, nebo jednička minulého draftu Alexis Lafreniere. A asi to skutečně vypadá spíš na Šesterkina. Kdyby to bylo z Rangers. Kdyby. Sice se mu ten vstup do té sezóny úplně nevydařil růžově, ale to stejný se dá říct o Lafreniere, který pořád čeká na svůj první bod v NHL. 5 zápasů a nic zatím. A nic, což určitě vylepší. Ale asi si myslím, že v tuhle tu chvilku by ho nikdo netypoval, no, na Calder trofej. Já ani před sezónou jsem ho teda netypoval na tuhle tu trofej. Jako s tím se Kaprizova, jasně, Štejcel ho taky jsem si říkal, že určitě není bez šance, Šesterkin, ale Lafreniera jsem tam teda neměl. To neříkám, jako že bych teďka se tady chtěl přimíchat političku na to, co už víme, ale jsem dobrý, no. Co se černýho koně týče, tak já vím, máme málo místa na kartě, no. Ale to zvládnem. Co se černýho koně týče, tak je to hráč, bez mučení přiznávám, že kdyby jsme tohleto video natáčeli před sezónou, tak se rozhodně o něm nezmíním. Alex Romanov z Montrealu. Je to značně. Vstup do sezóny velmi dobrý, opět, zase se můžeme opakovat, celý Montreal fantastický, věříme jim a proto tady zmiňujeme Alexandra Romanova, který dostává hodně prostoru na to, že to je nováček a nevypadá, že by to na něj bylo moc. Nevypadá. Fyzická hra top, rozehrávka top, movement s pukem vynikající na to, že je takhle mladý. Problém je vždycky těžký. Výborně bruslící. Tohle to je černý kůň, dámy a pánové. 100%. No. Už tady naznačoval, jsme prostě musíme být v presu, takže dneska žádný dlouhý vykecávačky. Chceme poděkovat za co? A patronům za jejich podporu, protože studio se blíží, dámy a pánové. Přesně tak, díky je moc. Je to realita. A dál vás chceme vybídnout k čemu? K lajkování, k odebírání, zapnutí zvonečku a sdílení tohoto videa, pokud se vám líbilo, a zároveň do komentáře napište. Komentáře.